Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Dobré ráno, já jsem vás chtěla akorát přivítat u nového vlogu. My jsme se nachystali a budeme vyrážet do města. Jedeme tam teda docela nabrzo, protože má být strašný vedro, tak čím dřív tam pojedeme, tím líp nám snad bude. A máme se tam teda potkat s naší kamarádkou Šárkou, která měla narozeniny, tak jsme si říkali, že se stavíme na něco dobrýho, nebo si uděláme nějaký piknik. Nějak extra naplánovaný to nemáme, budeme to i směřovat, tak aby to vyhovovalo i dětem. A zároveň jsme si to užili i my, takže uvidíme. No a já se teda hrozně těším, že se uvidíme. No, jdem se dochystat a vyrazíme. About you, something about you I like, about you I like. Tak my jsme tady teď momentálně přestrkali všechny děti z auta, se nám podařilo. Tak vyrážíme za dobrodružství. I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care, 'cause I am on my way up, and I won't stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop, it is my time. Opatření proti úpalu. Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. Tak my teďka jdeme z piknik boxu, dali jsme si tam něco dobrýho, něco na pití. A teďka máme sraz s naší kamarádkou a asi půjdeme do Typika kafe, protože je to tam super s dětma. A já bych si chtěla dát zase svoji maču, kterou jsem se tam naučila pít, nebo měla jsem ji jednou, ale už se na ní těším, takže se vidíme tam. Carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you.
don't say in that I'm better off alone. They don't know what it feels like, but I do. So you faded out while I was too damn obsessed with myself. Wanna hit the reverse on what's broken. Can we be strangers against our fridge like a morning? But what's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom. So I fell down waiting. My jsme se teď vydali do Lužánek na piknik, ale došlo nám, že nemá piknikovou deku, takže já jsem šla uspat Vildu a při té příležitosti jdu koupit ještě do Pepka teda nějakou deku, na kterou si bude moct v parku sednout, protože se nám nechce sedět jenom tak v trávě, takže koupím nějakou deku nebo něco a objednáme si něco na jídlo. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Tak nám tady přišlo dlouho očekávané sushi a supy se na to tady zběhly. Opatrně! Jejda. Nobody told me to settle down. Late nights don't get around. But there's something about you. Something about you I like. About you I like. You're crazy for saying I should slow down. But maybe I'm escaping the love we found. There's something about you. Something about you I like. About you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us gotta say the obvious. Nobody loves me. Dobré ráno. Já dneska teda musím říct, že vůbec nejsem fresh. Docela mě zmohlo včerejší vedro a jak jsme byli celý den venku, tak jsem z toho docela vyřízená. A dneska jsme vstávali kolem 6. Udělala jsem si tady, nebo udělala jsem nám na snídani noky s mákem, protože jsem mi nechtěla nic moc chystat a tohle taková rychlovka. Vypila jsem si svých 520 ml vody, téměř. A dnes teda máme v plánu jet za Eliškou a měla by přijet naše kamarádka Kačka, s kterou jsem se teda už docela dlouho neviděla. A takže tam s ní chvíli pobudeme a potom uvidím, jestli nebudu muset jít do města, protože mi mají přivést balíček, který teda u mě měli dovést včera, měli ho hodit na odběrové místo a pan na to asi zapomněl. A já takže jsem si to ve městě nemohla vyzvednout. Takže tam budu se asi dneska nejspíš znovu. Mám velkou radost. No, nicméně já se jdu pomalu nějak spacifikovat, protože Vilda, ty vřeště. Protože vypadám teda otřesně. A vidíme se, až teda budu trošku víc fresh. Tak my už teďka jedeme za Eliškou, je asi přes 9. Takže čumím, že jsme byli schopní už v 9 být v autě. A jsem pořád docela unavená. Dala jsem se trošku do kupy, ale nějak zvlášť, protože prostě, co si budem? Je, trošku mi tady padá statínek. Ano, ne, budu na straně Vilemka koníci. Jo. Musím říct, že
alfa, docela ne. A co mě děsí ještě víc, že je dneska 30. srpna a předpověď na další týden, což už je září a má být podzim a příjemně, je 33 stupňů. Můžete mi prosím vysvětlit. Díky tomu. Protože jakby já to úplně nepopírám, že v září bude 33 stupňů. Jakože babí léto OK, ale má být třeba 20, 25, ne 33. No, takže toť moje tady okýnečko. My jedem teda za Eliškou a přišlo jídlo. Mňám. Já už teda po celém dni vypadám dost použitě, ale chtěla jsem říct, že jsme tady dneska měli na návštěvě u nás kamarádku. Byla tady i Terka s dětma, tak jsme dneska byli jenom takhle u nás. Zase bylo úplně otřesný vedro. A úplně fakt nechápu, že prostě jsou teď ty vedra takový, na to, že prostě v pondělí začíná září a pořád je tady 32 stupňů, nechápu. Tak před chvilkou holky odešly, Kačka teda šla dřív než Terka, Terka tady ještě pak s námi byla nějakou dobu, ale už jsou doma. Byl tady i Vilém, ano. Byl tady i Vilém. A Teuška... Jo, Teuška si teďkom chtěla pustit hafíky, tak jsem jí pustila hafíky, tak tady teďkom... Jo, ještě Teuška papala maliny. Teď ty to můžeš říkat za mě. Teuška si tady papka zmrzlinku ještě jednu. To my máme moc rádi. Tak si tady... Tady papáš, no. Takže to už si tady papá zmrzlinku. Má puštěný hafíky. Malinka spinka, takže teď chvilku tady máme takovou chillovací zónu. A dneska už teda nic dělat nebudem, protože už je docela dost hodin. Takže už máme víceméně takovou pohodičku. Já už pak půjdu asi ještě osprchovat, než se zbudí malinka. A tím můžu tak v klidu sprchnout a tak. A já půjdu kroužky. Příští týden začínám chodit do toho kroužku, protože tam budeš chodit s mámou. A příští rok, až budeš chodit miláčku sama. Ještě máš čas. Nemáš čas. Teď budeme chodit spolu do kroužku, prvně se tam podíváme, jestli se ti tam bude líbit, jo? Every time that my mind slipped, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Strangers again, start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you, you,
další den a my jsme včera byli s Teuškou a s Málinkou celý den na zahrádce u našich, byli jsme na bazénu, i jsme měli chvilku, že jsme byli jenom s Teuškou v bazénu, takže to bylo úplně super. Ku podivu mi přišlo, že tam nebylo tak otřesný vedro, ale možná je to snesitelnější prostě jenom tím, že je tam ten bazén. A dneska vyrážíme na ovčí terasy, protože Terka tam ještě nebyla a je to tam úplně naprosto krásný a skvělý s dětma. Tak vás vezmeme sebou, něco vám tam natočíme. No a to je náš dnešní plán, takže já teď čekám, až se Málinka probudí. Bude nějakou chvilku vzhůru. My už jsme teda na chystání úplně prostě na odchod, takže jakmile začne vypadat trošku, že už začíná být unavená, tak se naložíme do auta a pojedeme vyzvednout Terku s dětma a vyrazíme teda směr ty ovčí terasy. A já se hrozně těším, my jsme tam byli vlastně, mám pocit, v květnu. Myslím, že v květnu a bylo to úplně skvělý, takže se úplně těším, že tam jedeme zase znovu. Tak my jsme dorazili právě před nějakou chvílí na ovčí terasy. Je to tady teda krásný, já jsem tady poprvé, Eliška tady už byla s Ádou a s Teuškou. A je teda extrémní vedro, jakože fakt brutal. Žalud. A my se tady teda snažíme najít nějaký stín, kde na chvíli spočneme. Malinka chuděrka, to je vedro. Takže Eliška ji tam utěšuje. A my teda se tady procházíme, jdeme se teď podívat na ovečky a na alpaky a uvidíme, co tady bude dál. Baby, I shouldn't call you or leave a message at all. So I try to be patient, 'cause nothing's written on the wall. Yeah, it's too soon to mention how I've that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did. Love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light. Like you did last night. Králíček je tam, že? A kde je slepice? Tam. A kačena? Ba. Ovečka. A kačena? Gaga. Kde je Gaga? Tam. Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me. Taky takovou
dostáváme zmrzlinku. Teď jako jste zmrzku. Chceš takovou? Růžovou? Je. Mňamka teda. Já jsem si to zavřela totiž. Dobrý, ale sladký jak svině. Tohle je dobrý, ani Jsou tam ryby? Yeah. A teď akorát udělala takový hodně letní pitíčko, je to strašně dobrý, je to voda s mraženýma malinama, ledem a limetkou a mátou. A je to strašně dobrý, protože to je osvěžující, kyselý a rozumě to chuta. Ale to není to, co jsem vám chtěla říct. My dneska oproti včerejšku máme úplně extrémně domácí den. Dneska je úplně ukrutný vedro, takže dneska budeme doma. Včera jsme byli teda na těch ovčích terasách a musím říct, že tam bylo hrozně málo lidí, takže to bylo naprosto skvělý a hrozně jsme si to tam s dětma užili. Byli jsme tam asi možná 4 nebo 5 hodin, byli jsme tam fakt dlouho, ale tím, že ten areál je tak jako veliký, tak jsme se vždycky někam přesunuli, děti byly úplně prostě skvělý, takže jsme si to tam fakt jako užili a bylo to takový na pohodičku, tak jsem měla úplně radost, že jsme to takhle zvládli. A taky jsem se tady s váma chtěla už pro tento vlog rozloučit. Doufám, že se vám bude líbit, sice tady na závěr vypadám úplně překrásně, ale doufám, že i tak se vám bude vlog líbit a budeme se na vás těšit zase u dalšího vlogu a klidně nám dejte vědět třeba, jestli vám v našich vlozích něco schází nebo co byste tady chtěli třeba vidět a tak, ať víme. No a mějte se krásně. This time it is for real. Oh baby, love me like you do.